Takže čau kodičky, dneska si zahrám Brawl Stars, jo. Vidíte, že je to nový mod, tak. A máme tady šeli na 45 rank, 815 pohádků. Nic nebudeme dělat a já je hypercharge, protože jsem měl na ní 879, už jsem na ní mohl mít 1000, kdyby jsem neprohrával, jo, furt minus 8. A my budeme hrát za Rika, to bude lehký. A jestli se vám tyto video bude líbit, tak dejte like, odběr, zapněte zvoneček. A jestli se ptáte, proč tady učí takový to, jo, proč tady učí, tak to se nafukuje sněhu a jo, na Vánoce. No a pojď, yes. Šedmexka, nech mě. No tak. Lidi, to jak jsem udělal. Tak pojď. Jsem zvědavý, kolik budu mít killů. A smrti rozhodně taky. Co to bylo? Viděli jste to lidi, co mi to vyhýlovalo. Neumím mluvit prostě. A první místo hnedka. Takže máme démonickou Stardropu. Tak jo. To blinky. Blinky jsou dobrý, jo. A já jsem mám 100 blinků. Koukejte, co jsem se koupil na krouha, když jsem měl 1000 blinků. To je ta skin. Jestli se vám líbí, tak mi dejte like, jestli ne, tak mi napište komentář, jestli mi to rozhodně půjde. Protože to na každých videích si myslím, že mi nefungují komentáře. No a potom se přestěhujem na druhý účet, jo, kde to mám taky, takže tak. A jestli máte rádi Rika, tak dávajte lajky, odběrí a takový. Mě nějak špatně v krku, no. A nevím, co mám vůbec mluvit lidi. To je jakoby to, ty vokla, seká se mi to. Nevím proč. Jestli máte, teda jestli se vám tato video nebude líbit, tak dejte dislike, chápu to, protože jsem malý, jo. A moc natáčet neumím, takže jestli se vám nebude líbit, tak dávajte dislike, budu to chápat, jo. Ty vogla, vidíte lidi, mě se to úplně seká. Power upy, Kamo, co jako zkoušíte? Teď jsem byl ticho, protože jsem se snažil. A jsem trošku pozabil Leona. No ty vokoš. Ne, já jsem ho zabil novou postavičku. Juju jsem ho zabil. Oh shit. Vola. Dělej. Oživně. Málo sekund. Tak ty 5 sekund dělej. 5, 4, 3. Dobrý, fér. To má Rika. Tak jdu po nich. Yes. Ale musí to být trio. Sakra. Nevadí. Já se podívat na questy, jestli máme. Co musím dělat questy. Koukejte, kdy končí Brawl Pass. Za 23 dnů. Vím, že to je málo,
Teda vím, že to je jakoby hodně, jo. Ale koukejte, mám teprve na 17, a takže musím dělat questy lidi. Musím dělat Soul Showdown, potom jsem tam viděl Brawl Ball a Rankedy. Tak Brawl Ball si určitě nezahraju, protože kolik vůbec natáčíme minut? 5, no to utíká hrozně. A tak do 12 minut budu natáčet, jo. By stačí. Pojď sem, počkej, tady vyzkouším. Sakra. Kamo, já to rozbiju. No stres. A aspoň, že to je plus. Já nevím, jestli se to počítá. Nepočítá. Shit, potom oh shit, tady je kid. A má postižený ranket, takže bych mu mohl zabít. A jestli chcípne jako první, tak se fakt poseru. Nebo jako 9. místo nebo 10. tak se fakt poseru. Jak zdruhávána? A jak si teď bude brečet? Jo, ona chce teammate. No tak to si nasle, bráško. Tak to nikdy v životě. Kdo chcípil? Shit. Oh. Yes, sir. Dobře, to je kid. Tak já kryt místo kid. Nevadí. Já si kámo, ten kid si jede bomby, docela se ho bojím. Já myslel jsem, že bude poslední. No. Tak pojď na ne. No a to na něho nenávidím. Tak se podíváme, jak to... Kidno. Tak nic, a to jsme mysleli, že bude poslední, co? No, takže to... Ty zvuko. Tak, poslední kolo a máme star dropu. No tak bylo, já jsem to neviděl, takže to já se potom podívám. Kde je tady? Tady je taky Rikouš. Rikouši. Tak pojď. Rikouši nese. Shit code, tak to porazím. Budu doufat. Věřím si lidi. Tak pojď. Kurva, má jenom o 100 víc. Tady je Juju. Tady je Juju. Kdyby se mi zabil. Že tady jsou dvakrát Juju. 2. Jak nám nevybafla? Krpo. To jste neslyšeli. Je za mnou prostě. A já si vezmu tyka, protože to bude easy win. Já mám na malou pavru a dám vám takovou radu. Nevím, jestli to víte, jestli jo, tak promiňte, že to říkám. Ale pro ty, co to nevědí, že když máte málo power-upu na nějakém brawlerovi, tak se ho hned vemte, protože potom to je fakt lehký. A když máte úplně na velkým poweru, třeba na velkým týru, jo, nevím, koho máte, na velkým týru a pohárcích, třeba jako 1000 nebo 800 nebo tak se neberte, protože byste prohráli a zbytečně byste měli nervy. A já jsem si vzal tyka a koukejte, jak to bude easy.
Nevadí, ale třetí místo se to počítá, jo? Jo, a když máte toho nejmíň brawlerovi, tak na něm máte třeba 4 týrů a takový pohárky, jako 61, 64 nebo tak. A když budete mít čtvrtý nebo třetí místo, nebo pátý, tak se to počítá, jo? Tak pojď. Ach jo. No, lidi, já teď jdu na svůj nový účet, až to budu mít, tak se vám ozvu. No tak lidi, už se mi načítá nový účet. No. Tak. Co to je? Cancel. Nechci přijít o svůj... Co to je? Yes. Tak musím. No nevadí, aspoň si vyzkoušíme ty star dropy, které jsem nikdy v životě neměl, protože já jsem jenom démon. Kvestičky, questy. No nic, ty si potom odmrknem. Hop, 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 hop. No. A jaký questy? O zakouta. Hele, tak budeme hrát tejto. A jdeme hrát první kolo easy win. Oh shit, tady je Draco, který má to Goat Ranked. Tak to budu určitě. Já mám Edgara, který je nejlepší brawler. Nekecám, nejlepší brawler je Shelly, který má na ní hyperčátku jako skoro 1100 pohárku, jo. Ale Shelly je mega OP, aby se mi dal na legendary to postavu prostě. Na legendary místo by jsem dal Shelly. A kde je Tabi? Tady je. GG. No nic, mám 4 power. O, to bylo nějaký rychlý lidi. Tak jdu proti Darylovi. No a uvidíme, kolik bude mít. Zase úplně pokakal. No tak to... Kde? Lidi. Tady. Oh shit, on má hyperčáčku. No tak to je... Ne, 22 životů mu zbylo. Nevadí. A máme i tak. No, já si zavřu oči a uvidíme, co tam bude. Teď. Co tam je? Kamo! Yes! Kamo, yes! Yes! Kde je ta player ikona? What the hell? What? Kamo, co? A to se tam úplně hodí, lidi. Yes! Yes. Já jsem mega rád. Tak příště si budu zavírat oči. No, ještě poslední 3 kola. Bude to konec. Come on, napadl ten skin. Ale seká se mi to. Tak ty náboje jsou mega hustý, jak to. Teda ty střely. Mega. A proč se mi to seká? Sakra. Pojď si. Pojď. Kámo, že jsem byl první. Pojď 5. místo. 3, 4. To je creeper. Creeper.
Jo, psykola. Až to budu mít, tak se vám ozvu. Tak, už to mám, zase zavřu oči. A 10 sekund, tak čau. Mějte velkou, protože mě to svorníček a čau.